Tak špunti, já jdu do obchodu, buďte tady hodní, na co to koukáte? Vodička, no, dva mladí krásní lidé, za chvilku jsem zpátky. Pojď se, pojď, něco tě naučím. Počkej, mám pro tebe překvapení. No, naučím tě to. Musíš tahat do sebe, víš? Kouření je báječné. Tak, už jsem tady. No, kluci, vy jste hodní. Co pak? A, animovaná pohádka, to je pěkné. To se dívejte, chlapci. Ludský strýtek.